pohodě, to je rupla. To je rupla Bčko. Ale on neměl zapadný Cčko, když jsem ji naložil. Já jsem mu právě ubral, to nebylo vidět. Ale on ještě neměl si říkat, si dávám, že to je zapojená. On furt jelo, já zase nikoho uměl. Tak to by to neměl. Tak ti zejít nikam, ale tady ne.